Tak zdá se, že je vše v pořádku. A sedmý dostih, bylo odstartováno to cena společnosti Seco Aerospace. Koně absolvovali první překážku, živý plot, Rapa jako první, dále následuje Fantagiro a Jesse Sanbelina, živý plot s příkopem, za tou vedoucí čtveřicí, potom následuje Krola Tiger Vaikita, je tam první láska, Girach, dále potom Vivienov Grácia, pozavírá Sindarka. Malá voda. Rapa jako první, dále Fantagiro, Vaikita a Sanbelina na pátém místě. Jesse, první láska. Hlava, hlava z Jesse. Dále potom Čidách, Kroal Tiger a polovu zavírá s nepatrným odstupem zhruba dvou délek na hlavní skupinku Vivien of Grácie a Sindarka. Fantagiro v tuto chvíli v čele, živý plot. Fantagiro, Rapa, Sanbelina, Vaikita. Na pátém místě první láska. Dále Jesse, Jidach, Krola Tiger. A dále dvojice, Sindarka a Vivien of Grácie. Koně mají za sebou další živý plot, respektive anglický skok. A míří na Bullfinch. Fantagiro ze staje je plus je Otava s žokem Dušanem Andrésem a Rapa z dostivé staje Malá Morávka se nemodložil. To je vedoucí dvojice, která v tuto chvíli překonává Bullfinch, za nimi třetí Sanbelina s Martinem Liškou. Na čtvrté pozici cválá Jesse, dále je to tam vyrovnanější, první láska Vaikita a Krola Tiger, následuje Jidach, Sindarka a Vivien of Grácie, živý ploceskok. Všichni účastníci v poměrně slušném tempu absolvovali tuto překážku a ve vedení je stále Fantagiro. Fantagiro, Rapa, Sanbelina, Jesse a první láska, vedoucí pětice, Krola Tiger, dále Vaikita, Jidach, Vivien of Grácie, Sindarka. V takovém pořadí koně překonali živý plot. Za mnou okamžik čeká steeplechase skok, po jehož absolvování koně zaběhnou za lesík, v čele dostihu je stále Fantagiro a Rapa, dále Sanbelina, Jesse, první láska, Krola Tiger a Vaikita. Jidach, před ním Sindarka a podle zavírá Vivien of Grácie. Koně máme tedy za lesíkem, Fantagiro stále v čele dostihu s náskokem necelých dvou délek před Rapou. O další necelé dvě délky na třetí pozici je to Sanbelina. Koně za lesíkem překonali příkop s živým plotem a Fantagiro vede pole koní směr malé zahrádky. Na malých zahrádkách první Fantagiro. Na druhé pozici je to Rapa, dále Sanbelina, Krola Tiger, Sindarka a Jesse. První láska Vaikita, Vivien of Grácie, Jidach poluzavírá anglický skok. Zatím celkem s jistotou překonávají účastnice tohoto dostihu jednotlivé překážky. V tuto chvíli opět fáze na náměstí Fantagira. Fantagiro, dále Rapa, první láska se posouvá na úroveň třetí Sanbelliny, dále Krola Tiger, Sindarka, Jesse, Vaikita a Vivien of Grácie a Jidach, zatím vyrovnané pole deseti účastnic dnešního sedmého dostihu. Fantagiro, Rapa, první láska, Sanbelina, Krola Tiger, Sindarka, Jesse, Vivien of Grácie, Vaikita tam měla drobné problémy a Vaikita dostih nedokončí, je zadržena, v čele dostihu je v tuto chvíli Sanbelina společně s Fantagiro, Fantagiro v čele, Fantagiro zavádí pole koní na travnatý ovál a na druhém místě je tam dvojice Rapa Sanbelina, Sindarka čtvrtá, dále Vivien of Grácie, Krola Tiger, první láska, Jesse a Jidach polouzavírá, koně mají za sebou
první z trojice z týpletěch skoků na travnatém oválu. V tuto chvíli jsou v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a v čele dostihuje San Bellina, na druhém místě Fandagiro. Lepší si pozici při bariéře Vivienov Grácie v tuto chvíli na druhém místě a dotavuje se na vedoucí San Bellinu. A tato dvojice zvětšuje svůj náskok před hlavní skupinkou. Tam je první láska, dále Fantagiro, Sindarka a Rapa. Jesse Jidach polouzavírají, koně točí do prostoru cílové roviny. Na poslední steeplechase skok ve vedení je stále San Bellina. Vivienov Grácie půjde koncem a změšku ještě první láska se nevzdává. Tak tedy San Bellina, první láska úplně změšku a při bariéře Vivienov Grácie 200 metrů před cílem. San Bellina stále ve vedení, při bariéře je to Vivienov Grácie, změšku první láska, ještě má pěkný závěr Česí, tak kdo to nakonec bude? Bude mít Vivienov Grácie, respektive San Bellina, nejvíce sil, ano, San Bellina vydrží do cíle jako první, na druhém místě Vivienov Grácie, třetí první láska, dále Česí a Fantagiro, Sindarka, Jidach, Rapa je zadržena a dostihne do konce. Srdečně blahopřejeme. A čestné ceny předává majitel společnosti Seco Aerospace, pan Vlastimil Sedláček s dcerou Ivou. A ještě se vnukem. Tak ještě oddekorujeme vítěznou San Bellinu. Takže potlesk pro vítěze i samozřejmě pro sponzora. A já poprosím pana Sedláčka, jestli může ještě na chvilku se mezi nás na podium. Vodička ještě udělá jedno kolečko a fotografové si ještě připraví fotoaparáty. Martine, vydržte nám chvilinku, ještě fotografii a kratoučký rozhovor. Tak trošku dopředějíc, pojďme. Pan majitel už se těší na tu krabici. Pojďte se fotit.